diamantové cestě je asi nejdůležitější vědět, že všechno, na co se soustředíme, třeba ty různé meditační formy, obrazy budhů, sošky nebo stupy, tak nejsou něčím vnějším, ale jsou určitým odrazem těch nadčasových kvalit nás samotných. Takže i tím, že se člověk pak na ně dívá jako na vnější objekt a soustředí se na ně, medituje na ně, tak sám v sobě vlastně aktivuje tyhle nadčasové kvality. Jo? Takže takhle je to potřeba vnímat, že to není nějaká tradice, kultura, ale že to je prostě něco, co se přímo dotýká našeho vnitřního nastavení. Jo? Je to takový zrcadlo naší mysli vlastně. Myslím, že obecně lidi u nás, nebo dejme tomu na západě, hledají určitý přesah v životě a konkrétně třeba v buddhismu diamantové cesty je možný najít nějaký přesah, dejme tomu něco, co dává smysl pro náš život a zároveň to není dogmatické učení, proto to zřejmě lidi oslovuje v našich podmínkách. A není to ani něco, i když říkáme, že praktikujeme buddhismus, jakoby tibetský buddhismus, tak to není něco spojené nutně s tibetskou kulturou, ale vyloženě s tím učením. A to učení Buddhovo vlastně je o mysli, o tom, co člověk prožívá a proč a jak s tím může pracovat, jak to může měnit k lepšímu, jak se stát vlastně vnitřně svobodnějším člověkem, protože samozřejmě vnější svoboda je taky důležitá, ale nezajistí nám nějaké trvalé štěstí nebo trvalé naplnění, takže můžeme ho hledat v mysli nebo v nadčasových kvalitách naší mysli. A diamantová cesta, buddhismus diamantové cesty nabízí ty metody, které jsou použitelné v každodenním životě. Člověk nemusí žít v celibátu, nemusí se vzdávat toho potěšení vlastně v životě, ale zároveň může dát tomu životu hlubší smysl. Jo, a najít nějakou úroveň vnitřní stability a nějakého zdroje té vlastní radosti a vlastního štěstí, který není podmíněné tím, jestli zrovna je hezky, nebo zrovna prší, nebo jestli nám v práci přidali, nebo ubrali. Takže to je zřejmě důvod, proč já a mnozí další, dejme tomu několik tisíc lidí, se vlastně zabývá těmi metodami buddhismu, diamantové cesty, protože vlastně můžeme přímo transformovat to, co prožíváme, s čím se potkáváme, můžeme ta učení, ty metody aplikovat v každodenních situacích, kterým se nevyhýbáme, naopak aktivně se jich účastníme a vlastně díky meditaci získáváme určitý odstup a určitou sílu vlastně s těmi situacemi zacházet tak, jak si přejeme, ne tak, jak nám diktují různé stuhlé koncepty nebo očekávání nebo naše vlastní obavy a návyky. Pro nás je hodně zásadní to jakoby běžný každodenní fungování, plus my ještě fungujeme v takém jakoby nadstavba toho fungování je, že se dělají třeba meditační víkendy, které jsou vždycky naplněny třeba nějakými přednáškami, meditacemi, vysvětlením těch praxí a tak dále. No a pak samozřejmě, když se podaří návštěva na nějakého lamy, v našem případě je to náš vlastně kořenový lama, takzvaný kořenový lama, ten lama, který nás konkrétně vede, je lama Ole Nidal, takže on vlastně nás taky navštěvuje a to se pak dělají takové větší kurzy s přednáškami a s meditacemi. Obvykle se pak tady na tomhle místě třeba sjede několik tisíc lidí. Teď samozřejmě během covidu to bylo mnohem menší, jo, ale to jsou takový potom výjimeční vlastně události. Jo. Většinou se tyhle ty větší akce dělají v létě, anebo pokud to není v létě, tak se to dělá ve městě v nějaký hale. Jo, že si prostě pronajmeme halu a uděláme velký meditační kurz s tím učitelem. Těch center buddhismu diamantové cesty, vlastně nějakým způsobem založených a vedených lamou Olem Nidalem je po celém světě kolem 700. Tady v Česku jich máme kolem 20. Některá jsou velká, některá jsou menší. Tady v Těnovicích konkrétně je centrum pro meditaci v Ústraní, ale máme taky městská centra, například v Praze, Brně a v dalších městech. Jo, takže v Česku vlastně fungujeme těch 25 let. Na západě, dejme tomu, už některá místa, jako třeba Německo a tak dále, mají 40letou tradici.
Lama Ole Nidal vždycky říká, že buddhista má svátek každý den, jo, protože vlastně každý den se můžeme něco naučit, můžeme se posunout dál, můžeme se dotknout těch nadčasových kvalit mysli, jako je moudrost, radost, aktivní soucit a tak dále. Takže my v tomhle směru nefungujeme nějak extra rituálně, ani tradičně. A vlastně fungujeme hlavně na každodenní bázi, jo? Ve volném čase samozřejmě, protože všichni chodíme do práce, máme rodiny a tak dále, studujeme. Takže když máme volný čas, tak prostě společně meditujeme. Většinou večer jsou nějaké společné meditace. Jednou za čas děláme třeba úvodní přednášky o buddhismu a o našem směru, o diamantové cestě. A pak vlastně kdo chce, tak může jít hlouběji, jo, do té praxe. To znamená, že se naučí, jakým způsobem meditujeme, jak potom taky ty metody přinášíme do každodenního života, což je mimochodem hodně podstatná část té praxe. Jo, nejde o to jenom někde sedět a říkat mantry a připadat si jako duchovně, ale vlastně to nějakým způsobem aplikovat nebo použít v životě.